Když se v Evropě ve 20. a ve 30. letech začal masivně prosazovat automobilismus, tak benzinky byly fantastický místa, který navrhovali skvělí architekti. Bylo to něco výjimečného. Auto neměl každý a když jste přijeli na takovýhle místo, tak se tam zažívali opravdu něco neuvěřitelného. Možná by se to dneska dalo přirovnat k letišti. Letiště navrhují výborní architekti a když vyletíte potom do vzduchu, je to nějaký zvláštní zážitek. Z benzinek se dneska stalo něco úplně opačného. Je to nejobyčejnější, je toho strašně moc a myslím si, že většina z vás je vůbec nevnímá a nepovažuje za něco nějak zajímavého, krásného, něčemu, čemu by věnovali pozornost. Přijedete, natankujete, dáte si něco k jídlu, zajdete na záchod, odejdete a víc vás to nezajímá. Za mnou vidíte pokus od výborných architektů z Česka na Slovensku realizovat trochu jiný přístup, trošku jiný koncept. Říct, to, že toho je mnoho a že jezdíme automa, přece neznamená, že to je méně důležitý. Naopak, vždyť je to místo, kde trávíme spoustu času, potkáváme se, jezdíme tam pravidelně, tak by se tomu přece nějaká pozornost mohla věnovat.